Se systémem ABB Free at Home můžete ovládat nastavení osvětlení nebo rolet ve skupinách. Následující video popisuje, jak to provést. Než začnete, vytvořte si zálohu nastavení. Jaká nastavení jsou k dispozici pro osvětlení? V systému ABB Free at Home jsou k dispozici dva druhy ovládání osvětlení. Samostatné nebo skupinové ovládání. Samostatné ovládání propojí jeden spínač s jedním světlem. Skupinové ovládání připojí jeden spínač s několika světly, například všechna světla v kuchyni k jednomu spínači. Následující video znázorňuje, jak vytvořit nastavení skupinového ovládání. Kde lze upravit nastavení pro osvětlení a spínače? Nastavení pro osvětlení a spínače lze zadávat pomocí tabletu nebo počítače, na kterém je zadávání snazší. Ujistěte se, že se nacházíte v konfiguračním režimu. Vyberte hlavní nabídku a vstupte do nabídky s názvem Propojení. Nyní se zobrazí struktura budovy. Nejprve zvolte patro, které chcete spravovat. Objeví se mapa zobrazující všechny spínače a můžete ji zvětšit tak, aby se zobrazily ikony. Je důležité vědět, kde se spínač nachází, což je znázorněno umístěním ikony v místnosti. Jak mohu propojit skupinu osvětlení s jedním spínačem? Chcete-li propojit několik světel s jedním spínačem, vytvořte skupinu. V případě osvětlení se jedná o skupiny světel, v případě žaluzí o skupiny žaluzí. Přetáhněte příslušnou skupinu z panelu dole do požadované místnosti. V příkladu jsme použili skupinu světel, ale stejně to funguje i se skupinou žaluzí. Pojmenujte skupinu světel a pomocí rozbalovací nabídky ji přiřaďte umístění. Pro běžná světla zvolte skupinu světel, pro stmívatelná skupinu stmívačů a pro světla Philips Hue skupinu RGB. Světla, která můžete do skupiny světel přiřadit, budou označena modrým obrysem. Klepněte na světla, která chcete přidat do skupiny. V seznamu můžete odebírat a přidávat světla klepnutím na ně. Skupinu světel lze nyní ovládat v ovládacím režimu ze smartphonu, tabletu nebo počítače. Skupina ještě není propojená se spínačem. Abyste skupinu světel propojili se spínačem, nejprve zvolte dostupný spínač. Zvolte, který spínač chcete propojit se skupinou světel. Dostupný spínač se objeví v seznamu. Vyberte skupinu světel, kterou chcete s tímto spínačem propojit. Objeví se v seznamu s modrou čarou znázorňující propojení. Klepnutím na tlačítko Uložit vpravo dole na obrazovce nové propojení uložíte. Stejným způsobem lze se spínačem propojit existující scény.